autoček Claas Lexion 460. Jeho technologií prošpekovaný příbuzný Case 9120. Na vedlejších Pavel Šrenk a Josef Kohout. Epizodní roli si zahrají já. Zábavné drama o sklizni, obilí a jednom šikovném učni začíná v agrodružstvu Brázdin nedaleko Prahy. Popište mi prosím, jak se ovládá kombajn, abych si to mohl taky zkusit. Úplně jednoduše. Pojďte si na to sednout. Já vám... Už takhle jako jo? No, zvedne ostro. To se tak nejlíp učí. Jo. To jsem nic neudělal, ono to samo rachtá. Tak dobře. Tak to má být. První překvapení, plyn se nepřidává nohama, ale ručně. Couvat si raději netroufám. Náš 13letý dědeček mezi kombajny po poli nejede rychleji než 4 km v hodině, jinak by nestíhal sekat. 7 metrů široká lišta požívá pšenici před očima a posílá ji do kombajnu. V něm se rozdělí na slámu, která za ním vypadává, a na zrní, které se ukládá do zásobníku. Vejde se ho sem téměř